Ahoj, já vás vítám u nového videa. Sponzorem tohoto videa je samozřejmě MRO Auto a CU Racing. Podívejte se do popisku videa a nezapomeňte se podívat na Patreon, díky kterému tady jsme a můžeme recenzovat a testovat takovýhle krásný auta. Takže s chutí do toho, vrhneme se na to, ať to máme za sebou, bude to nádherný. Pro dnešní video tady máme tuhle tu nádhernou legendu. Subaru VRX STI. Bohužel tato legenda nám už v Evropě umřela. Tohle je poslední model pro rok 2018, takže my si ho otestujeme, ukážeme si, jaký jsou na něm designové změny a samozřejmě to nejdůležitější, což je jízda, ovladatelnost, zvuk a výkon. Jdeme na to. Ještě je důležitý na začátku videa poděkovat fanouškovi Oliverovi, který nám tohleto auto zapůjčil. A ne, že by nám ho půjčil na hodinku, na dvě a měl nad náma nějaký dozor. On nám ho půjčil na týden, aby jsme ho opravdu otestovali a chtěl, aby jsme zjistili, co to auto opravdu dokáže, co umí, co vydrží a jaký má nedostatky. Tohle je hrozně důležitá věc, protože když máme auto do testu a jezdíme s ním dvě hodinky, tak se toho hrozně moc přehlídne. Ale když máme auto na týden nebo díl a můžeme ho plně testovat, tak je to plnohodnotná recenze, jak má být. Děkujeme. Nutností je se vyjádřit k designu auta. To nemůžeme prostě pominout. Předchozí model, pokud ho znáte, tak měl vepředu mlhovky a míň agresivnější ten předek toho auta. Teďka se mlhovky zrušily a mělo je nahradit chlazení brzd. Přičemž, ať jsme hledali, jak jsme hledali, chlazení brzd jsme tam nenašli. Je tam pouze dutina, která je zavřená, v podběhu nic nevidíme, nikam nic nevede, to nás trošku mrzelo. Důležitý je zmínit přední světla. Máme tam biletkový světla a tadyhle to denní svícení nám svítí krásně ve tvaru boxeru toho motoru, který je vevnitř. Vypadá to agresivně a světla v noci fungují perfektně. Ještě je máme natáčecí, takže vidíme krásně do zatáček a s tímhle autem do těch zatáček opravdu potřebujete vidět. Samozřejmě nám zůstal masivní spoiler na pátých dveřích a nasávač na kapotě, který se sice zapustil o něco níž, ale pořád vypadá skvěle a pořád ho vidíte z auta, když sedíte za volantem. Poslední věc k designu, kterou jsem chtěl říct, je to, že když to auto mělo vyjít na světlo, tak na fotografiích ten předek vypadal hrozně ošklivě. On je vlastně poprvý, je takovej víc zkosený a má stejnou linii toho auta. Nicméně jsem se přesvědčil o tom, že v reálu a ze všech možných úhlů ten předek je prostě nádherný a povedený. O skvělým pohonu 4x4 u Subaru se vůbec nemá cenu bavit. Všichni víme, že to funguje už několik let. Akorát u tohohle posledního modelu dali takovou třešničku na dort. A to je manuální ovládání diferenciálu. Čili já si můžu diferenciály úplně zamknout, což je, řekl bych, takovej driftovací mod. Jde to líp do smyku, je to ovladatelný v tom smyku. Nebo naopak si to můžu hodit dolů, pak je to takový příjemnější v zatáčkách, ten předek vás víc v té zatáčce vytáhne a dá se s tím hodně slušně řádit. To bych hodně pochválil, protože ze začátku jsem s tím vůbec nebyl kamarád, ale když člověk přijde na to, jaký jízdní styl, jaký zrovna povrch je a pořádně si to nastavíte, tak to auto změníte o 50%. Určitě nebudu ale jenom chválit, protože čím díl jsme v tomhle autě jezdili, tím víc věcí člověk je schopný zjistit. A abych teda tu nechválu řekl hned ze začátku, tak mám tady pár věcí, které opravdu chci vytknout. Je to odlučnění interiéru. To
je docela mizerný, ale ono ani tak nejde o ten hluk zvenku. Vy tady chcete slyšet ten vejfuk, chcete slyšet prostě, co to auto dělá, ale tady jde o to, jak celkově se ten interiér chová. Ten interiér je prostě, je to Japonec a interiér nám tady praská, různě vrže, hejbe se, je to hodně, hodně plastová záležitost a hlavně hrozně náchylný, protože i sám majitel mi říkal, že se stačí někde něčím trošku odřít a na interiéru, na plastových prostě částech vám to zůstane a už tam máte voděrku. Máme tři jízdní režimy. Jediný, který tady je asi jakoby nejpoužívanější a který vás zajímá nejvíce, samozřejmě Sportshop. Ten mám zaplej prakticky 90% jízdy. Auto se stane okamžitě agresivnějším, jde líp za plynem, ta reakce je tam jiná než na nějaký ten eco režim, když to tak řeknu. A já jsem s tím autem strávil spousty kilometrů, projeli jsme spousty nádrží, možná bych jen tak pro zajímavost řekl, že jsme se průměrnou spotřebou dostali na nějakých 20 litrů na 100 kilometrů, což je dost, samozřejmě, ale já si myslím, že u tohohle auta nikdo spotřebu prostě nikdy řešit nebude. Když už máte na takovýhle auto, chcete si s ním užívat, tak ta spotřeba vás absolutně nezajímá. Co je tady poměrně horší, je audiosoustava, je tady Harman, ale v nižší hlasitosti hraje zbytečně vysoko a ten zvuk není úplně pěkný, až když se zesílí, tak to teprve začne hrát pěkně. Nicméně jediný důvod, proč tady mít rádio, je, když dochlazujete auto po jízdě, že si poslechnete dvě písničky. Jinak zbytečně se hudbou připravovat o tu hudbu, která vám jde zezadu, to podle mě nikdo nedělá. Máme tady i takové rozmazlenosti, jako je tempomat, střešní okno, elektrický sedadlo řidiče. Na můj vkus by to tady absolutně nemuselo být. Je to zbytečná váha navíc a v takovýmhle autě bych to úplně v klidu oželil. Samozřejmě ano, zároveň je to auto na to, že do toho naložíte rodinu, má to poměrně obstojný kufr a můžete jet x kilometrů na vejlet. Akcelerace je neskutečná. Ale to vůbec není to, o čem tohle auto má být. Tohle auto je ale o tom, jak funguje v zatáčkách, jak drží a jak vás dotáhne, prostě nedotáhne. A jak vás vytáhne ze zatáčky, i když máte už nějakou krizi, stačí si zachovat rozum, šlápnout na to, dát tomu volant tak, jak je potřeba, a to auto udělá přesně to, co potřebujete. A je to famózní. Mě jenom trošku mrzí, že vám to teď nemůžu ukázat. Máme nějaký záběry, ale při natáčení záběru nám bohužel odešla jedna pneumatika. Takže co máme, máme. Hrozně mě to mrzí, protože jsme na tohle video byli strašně připraveni a ta pneumatika nám to trošku pokazila. Nicméně musím potvrdit, že to, co to auto vydrží v zatáčkách, je něco neskutečného. To tak sedí, tak funguje, ale není to, že by to auto se řídilo samo, jako u moderních supersportů. Tady zůstalo tuhý řízení, naprosto přesný, krátký, tuhý řazení. A když tady mačkáte spojku, tak opravdu cítíte, že vy mačkáte ten přítlačák, že tam něco je, že tam je nějaká mechanika a že to je celý takový tvrdý, prostě pro pořádný chlapy. A mě fascinuje, že 2018, že to v tom autě zůstalo. A je to jedině dobře. To tomu autu dodává prostě ten šmrnc, to, co tam má být, to, co každý chce, to, co chce člověk, který imprezu měl starší, tak to chce i v novější. To prostě musíte zažít, abyste to pochopili, jaký pocit v tom autě máte, když s ním letíte
po krásných lesních cestách a řežete tam krásně serpentíny. Jedno z prvních zklamání, které bylo pro mě, bylo to, že jsme vlastně hned první dny, co jsem s tím jezdil, tak jsem s tím jezdil po horších cestách a je cítit, že ten podvozek je nalazený spíš na okruhy. Není to už taková ta rallyová, chci říct impreza, i přesto je to impreza, není samozřejmě, ale je to taková cestovní réza, jo. Nicméně i na těch horších cestách se to chová pořád obstojně. On si totiž člověk řekne, že to auto hrozně odskakuje a že za tím volantem nejde, ale pak si vlastně člověk uvědomí, že on prolítl zatáčku 140 a že tam je nějaký právo po špatné cestě, aby to auto mohlo odskočit. Nicméně určitě se chová statečněji teda na novým krásným čistým asfaltu, kde teda sedí přilepený, poslouchá, drží a když se chcete svést bokem, zamknete diferák, přidáte plyn a jedete krásně bokem. Je to řiditelný smyk, ta čtyřkolka vždycky vás z toho vytáhne, nemá to chybu. Abych se vrátil ještě ke kritice, hrozně mě tady chybí budík nebo nějaký ukazatel na displeji pro teplotu oleje. Prostě teplotu oleje se tady nedozvíme, za to se tady dozvíme takovou zbytečnost, jako je náklon vozu a který kolo zrovna prokluzuje a který ne. Přičemž to prostě nevím, jestli vás úplně zajímá, když s tím jedete někde bokem nebo prostě letíte někde 160, jestli vás zajímá, jak je zrovna auto nakloněný a jaký kolo zrovna hrabe. Nemáte šanci se na ten displej stihnout podívat. Opravdu místo tohohle bych tady klidně chtěl prostě tři budíčky digitálně nakreslený, který by mi ukazovaly jiný užitečné hodnoty, na který se potřebuji dívat průběžně, abych si auto mohl víc hlídat. Co jsme během toho týdne zjistili ještě dál, bylo zpomalený rádio, který má dlouhý načítání, pomalejší odezvu, je to taková, řekl bych, starší liga. Nicméně, zní to jako, že jenom kritizuju, ale všechny tuhle ty nedostatky, které jsou prakticky drobnostma, vám to Subaru vrátí v té jízdě s ním, takže pak se na něj vůbec nezlobíte, že tady ukazuje zbytečnosti, že tady křupne interiér a přístrojovka. Boční vedení sedaček je na mě docela široký, takže za jízdy se spíš držím volantu, než aby mě držela sedačka. Chtělo toto vedení malinko, možná pro menší lidi. Kamarád, který je mnohem prostornější, byl spokojený. Co jsem se v tom svezl já, tak v tom hrozně lítám. Nelíbí se mi to, ale opět, prostě jezdíte v STI, je to krásný. Zvuk to je krásný, jízda je krásná a v tu chvíli máte šťastný život. Já jsem celý týden, ať se mi stalo, co se mi stalo, tak jsem jezdil do práce s úsměvem, protože jsem jezdil s tímhle. A testoval jsem to a zjistil jsem, že je to neskutečná hračka. Můžeme si říct ještě něco o poruchovosti a údržbě. Takže zkráceně, brzdy 50 klacků. Trpí to na posilovače brzd, což se nám zrovna při testování stalo. Z ničeho nic jedete, šlápnete, pedál vám spadne na podlahu a nebrzdí auto. Zjišťovali jsme to, už se to u pár těchto aut měnilo a už to máme objednaný i na tohle auto, protože ono, když se s tím autem prejezdí normálně, tak to úplně normálně vydrží. Ale když se s tím jezdí tak, jak asi s tímhle jezdit chcete, tak ten brzdový válec a posilovač prostě nevydrží. Takže to se bude měnit v rámci záruky, tam vám cenu zrovna neřeknu. Spotřebu už jsem vám říkal, ale běžný servis u Subaru s olejem, filtrama a vším, klasický prostě běžný intervalák, je přívětivý, levný a nechci kecat, ale myslím, že jsme se bavili s majitelem o 6 až 8 tisících korunách. Což je mimo jiné levnější než servis Škodovky. Obrázek si udělejte sami.
Jelikož Oliver je opravdu fajn kluk i v reálném životě, tak jsem se rozhodl mu udělat takovou radost, protože jsme se bavili o jeho novém podnikání, jeden nápad, který viděl v Americe, neskutečná sranda, tak jsem se rozhodl mu to trošičku zpropagovat. Přeci jenom odvaha půjčit nám takovýhle auto na týden, to se opravdu cení, ale ta recenze dostává ty pravý hodnoty. A já jsem si to neskutečně užíval. Však si to poslechněte sami. Tenhle zvuk, to je zvuk, který vám vytvoří husí kůži po celém těle. A já bych opravdu chtěl odměnit Olivera tím, že vy se podíváte na ten jeho e-shop a na tu největší kravinu, kterou jsem kdy v životě viděl. Mrkněte se do popisku. Takovou srandu na party jste ještě nezažili. Objednávejte a udělejte mu tam pořádný boom. Ať vidí, že bezkompresácká rodina, bezkompresácký fanoušci umí udělat pořádný halo. Malinký dodatek k závěru videa. Poznatek z jízdy s autem. Chtěl jsem říct, že cirka od nějakých 140-150 km hodině už se hodně ozejvá aerodynamika bočních zrcátek auta. Jednou z příjemných změn, které proběhly ještě na podvozku, jsou brzdiče. Vepředu máme šestipístky, ohromné brzdy, které fungují naprosto skvěle. Tady bych měl ale zdůraznit to, že tady jsou teda brzdy ještě upravené. Máme tady brzdy z Porsche 911 a je to hrozně znát, jak se to ohřeje, kouše to do toho pedálu, to auto se zahryzává do asfaltu a funguje to skvěle. Tak jsme se rychlou jízdou dostali až k závěru videa. Bohužel mě opravdu mrzí, nebo nás všechny tady mrzí, co se nám stalo. Doufám, že pro vás máme dostatečně materiálu, aby jsme vaše oční bulvy dostatečně nasytili. A já už mám pouze a jen jediný. Tohle auto je velice slušný konec STIček v Evropě. Je to parádní, je to rychlý, drží to, žere to všechno okolo cesty a musím říct, že jsem si ten týden neskutečně užil a že si teďka hodně těžko budu zvykat na jakýkoliv jiný auto. Ještě jednou moc děkuju fanouškovi Oliverovi, který mi auto zapůjčil. Na závěr si dáme ještě malinký promo jeho e-shopu, abyste viděli, co taky vyrábí a co prodává. Spousty věcí jsem o tom autě zjistil. Občas to bylo zklamání, občas překvapení, nicméně měli bychom se dostat k nějakému hodnocení. Takže určitě mínus bodík je za ten interiér. Jak je to moc plastový, vrže to, ta kvalita toho zpracování patří tak o 4-5 let zpátky, ale jiný mínusový bod bych prakticky neměl dávat a ani si ho to auto nezaslouží. Takže celkový hodnocení ode mě je 9 bodů, což je velice vysoké hodnocení a myslím si, že v našem pořadu jen tak něco tohle auto nepřekoná. Mějte se.